koukejte, já vám chci co ukázat. Já mám takovou radost. Spodek pod tím stolem, pod těma plakátama vám ještě neukážu. A mimochodem to tady je zase a vůbec vám neukážu to, jak to vypadá za těma plakátama, jo? Protože evidentně Lucie a Kladívko a Hřebíky a Děury jsou velcí přátelé. Tentokrát jsem si, teda byť na to vzala i vodováhu, ale neodhadla jsem výšku. Pak jsem zjistila, že chci níž, což je vždycky horší, než když je chcete výš. Protože tím, když je chcete výš, tak aspoň zakryjete ty děury. No, povedlo se mi to, i když jsem je chtěla níž, teda. Jakýkoliv rekonstrukce doma, hřebíky, cokoliv, neváhejte mi napsat, jako hle, recenze za všechny prachy. Ale líbí se mi to strašně. Ale právě se obávám, že vzhledem k tomu, že je to asi tak, no to ukážu trošku k drobátečku, tady mám čurbes, jo. Vzhledem k tomu, že je to také, tak se obávám, že to možná v těch videích vlastně ani vidět nebude. No, uvidíme. V sobotu bych chtěla zkusit natočit první video a předpokládám, že tenhle vlog bude 100% až po tom videu. Takže, nebo vlastně ne, jestli to video bude nějaký to áskový nebo kocourcí, tak to by mohl tenhle vlog být dřív. No, uvidíme. Každopádně zvelebuju. Docela jsem přemýšlela tím, že bych na tuhle stěnu dala nějakou vlísovou tapetu, co se týče třeba stěrky, a určitě plánuju za sebe ještě nějaký kytičky, jo, ale to bych potřebovala prostě tu komodu tady vedle, no. No uvidíme, já jsem vám to jenom chtěla ukázat, protože z toho mám ohromnou radost. Ty plakáty jsem kupovala na internetu, stál mě jeden asi 130, teda plakáty, ty rámečky, stál mě jeden asi 130 korun, bylo to nějaký hyperelektro, myslím, že hyperelektro, nejsem si úplně jistá, něco takového podobného. V Pepku mají tyhle ty rámy za 60 korun, no co vám mám povědat, ale jako mám já kurně fakt čekat, než se ty nahoře rozmyslej, že si budu moct jít koupit rámeček na obrazy, to se z toho radši nebudu podělávat a koupila jsem je takhle. Tak jo, já mám radost, vám to jenom chtěla ukázat. Tak zatím. Krásný den. Já budu doufat, že se na tohle video nebude koukat moje kamarádka Kristýnka, protože některé věci, i když v době, kdy já to budu posílat, nebo kdy budu postovat tohle video, tak ona už to bude mít možná doma. Jo, tak dobrý, ale stejně se asi možná koukat bude, nebude, nevím. Tak, mám tady dnešní takový jako drobný nákup, co jsem potřebovala jako pokoupit, kvůli čemu jsem jela na Kladno z práce. A první věc, kterou jsem chtěla říct, chtěla jsem si v doktoru Maxovi koupit test na zjištění intolerance laktózy, protože jsem se o tom bavila s kamarádkou a já trošku mám jako pocit, že tam možná nějaká lehká intolerance bude. Neměli ho, mají ho na objednávku, tak já se objednám někde přes internet, protože stejně potřebuji teď objednat něco z lékárny. No a pak jsem tam vzala, kolegyňka potřebovala nějakou vlákninu, tak jsem vzala tohle psílium, chtěla sypaný, tak jsem vzala tohle přímo od doktora Maxe. A teď je tady jedna věc, která možná třeba jako se děje někomu i z vás. Já mám jako fakt dobrý oči, jo. Vidím toho dost, nikdy jsem nepotřebovala brýle a naopak jako vidím hodně věcí, na dálku přečtu. Ale to, co se mi děje poslední 3 dny, tak já už to jako nedávám, jo. Ohromný, ale ohromný škrábání. Kurně fix, zavostří se ty tjuldo. Takhle to uděláme. Ohromný škrábání očí. Jako já jsem si včera myslela, že si to oko umnu. A normálně jsem šla spát s tím, že jsem se bála pohnout jako ty ve pod zavřeným okem bělmem, ty varo, aby mi to nějak jako nedrápalo. Musela jsem jít spát, protože jsme se koukali s Míšou na film. My teď koukáme Stínu kapradiny spal, svět pod hlavou měl, ne, svět pod hlavou, takhle, svět pod hlavou, je to ta detektivka s Trojanem
A je to na Netflixu, je to seriál a je strašně skvělej. Fakt skvělej a musím říct, že jsem si oblíbila i toho hlavního herce, ale ten Trojan je tam prostě dokonalý, bez něj by to úplně nebylo ono. No a měli jsme rozkoukaný díl a já jsem říkala Míšovi, že musím jít prostě okamžitě do postele, že už prostě na to skoro nevidím. Šla jsem dneska do lékárny a říkám slečně, že bych potřebovala nějaký oční kapky, že jsem v životě žádný oční kapky neměla. A ona říká, co mě trápí. A říkám, že mě trápí třeba to, že mám úplně volšový ruce, že jo? Ona říká, no tak to, na to vám žádný kapky nedám, to jste úplně tala. Takže pokračujeme dál. To není možný, to není Tak mi dala, prosím vás, po druhé, tak, nebo po třetí, tak mi dala tyhle oční kapky, říká, a úplně první, co řekla, aniž bych, a já myslela, když Míša mi říká, hele, ty málo piješ, to taky může být jako způsobený tím, že prostě máš jako suší oči. No a slečna mi říká, a to máte z roušky, jak se jakoby dýcháte tou rouškou, a pravdou je, že já ji v práci mám celou dobu na sobě, takže máte suší oči. Takže mi dala tyhle, mám si je kapat ráno večer a klidně během dne kdykoliv budu potřebovat. A tohle balení vydrží otevřený 3 měsíce a stálo 149 korun. Tak tolik jenom třeba takový tip, kdyby nikoho z vás trápilo něco podobného. No a teď takovej můj jako nákup, jo. Já jsem dneska, protože mi psala Renatka Ordinary Life, že schání něco v Pepku a jestli se nesjedu podívat do Pepka, že by potřebovala něco, tak jsem tam sjela, chtěla květináče, tak květináče mám, ty mám v autě pro ní. A potom jsem tam vzala tyhle ty obyčejné krabice, jsou to malé krabice, jsou to krabice, které jsou 33 na 23 a dvě tyhle krásné krabice stály 30 korun, no. To prostě není co řešit. Jo. Na takový ty moje blbinky do pokoje vedle stolu, tak si myslím, že úplně bomba. Pak jedna z věcí, to není pro mě. Dneska máme 11. den bez cukru. Ještě jsem nikoho nezabila. Tohle je pro kamarádku Kristýnku, právě pro kterou chystám balíček, protože budu posílat, už jste viděli v tom hallu z Pepka, asi pár dnů zpátky jsem to, nebo týden zpátky, v tu dobu, kdy to budu vydávat, tak to bude nějakou delší dobu zpátky. Viděli takovou bundičku, co jsem kupovala malý Elišce a tím, že za chvíli tady bude jaro, tak bych ještě byla ráda možná, aby tu bundičku využila, tak jí budu posílat balíček a Kristýnka miluje rýzisky. Tak jsem našla tyhle ty bílý, měli je v Actionu mají všechno, všechno má všechno, tak jsem jí vzala tyhle rýzisky. No a teď nějaký dárečky teda pro holky, mimochodem v Actionu měli za 18 korun, 50 víte co, ty cotton pads, no prostě ty polštářky odličující. Vzala jsem Elince, že by se jí to možná mohlo líbit, že by mohla týnce pěkně zaneřádit v obejvák. Tady nějaký štětcový fixy. Ty stály 4 štětcový fixy. Tak jsem na to zvědavá, stály, já nevím, asi 25 korun, jako tam mají opravdu všechno za 0,0 prd. No a vzhledem k tomu, že vlastně Kristýnka tvořila Elišce Alba, do kterého jako intenzivně umisťovala jako věci typu scrapbookingu. Tak, já jsem nejdřív teda jsem vzala ještě Elince asi za 30 kaček tohohle, tak to děrovátko jako ve tvaru koníka, tím, že to stalo malonko, tak jsem říkala, že to vezmu, protože samozřejmě Kristýnka to asi úplně neocení, nebo ne, neocení, ale nevyužije asi úplně děrovačku koníka. Ale mně se to jako strašně líbilo, že by se to mohlo líbit právě Elišce. No a vzala jsem teda Týnce jako dárek, aby měla i v balíčku na nějaký dárek, tak jsem mi vzala nějaký věci na scrapbooking. To, za kolik to stojí v tom actionu, je neskutečný. Tohle jsou, vidíte, takovýhle ty jakoby čtvrtečky, nebo oni tady píšou holografický takovýhle jako čtvrtečky, jako fakt různý, stály asi 25 korun. Stejně tak dost podobně stálo tohle, což mě úplně, úplně vystřelilo z kecek, já to zkusím druhou rukou, abyste viděli, jaký papíry tam jsou. A vy z toho prostě různě jako vystřiháváte, vidíte, tady jsou i nějaký samolepinky. Jo, tady je nějaký to, je tady něco. O, je tady něco. Je tady něco podzimního.
Jo. A vy z toho vlastně vystřiháváte nějaký, jo, tady je zlatá, ježiš, no, to se jí bude líbit, to se jí bude líbit. No. Jo, aha, tady je pět těch s folií, pět aršíků, nebo abych to řekla, s glitrama, 10 a jedno z testykrs. Jo, takže takhle. No ale to nejlepší jako nakonec, a to jsem si přiznám vzala i já pro sebe, protože, a budu doufat, že nikdy budu dělat nějaký album, protože tohle, jako, tohle prosím vás, jo. Ono už je hnusně venku, jo. Tohle tlustý, když se podíváte, jak je to veliký, jo, tak tohle stálo, jestli se nepletu, 65 korun? Buď 65 nebo 59, nějak tak, a koukejte, jo. A to jsou folie. Počkej, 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 jsem musím. To je nádherný. Myslím si, že to jsou, nevím, proč jsem si myslela, že to jsou samolepky, nevím, ale koukejte, jo. To je dokonalý, prostě dokonalý. Tak nádherný. Oh. Jo, takže to je z té první, to je jako růžový, tak to jsem si vzala i pro sebe. No a ježiš, no tohle to jsou moje barvy prostě. A jestli budu mít memčo, tak budu mít snad, tak budu mít pokoj v těchto barvách, ať to bude kluk nebo holka. A tady je to druhý, jo. Ježiš, to je boží. Takže jako, ale hlavně ty ceny, to je úplně prostě trapný, jo. Pro tohle domácí vyrábění je to prostě nádherný. Nádherný, nádherný. Takže tolik teda k nákupu z Actionu. Já možná udělám potom ještě nějaký speciální jako samostatný nákupový video, až nazbírám těch věcí víc, abych vám zase nedělala úplně tak jako zbytečně. No, takže 10 minut zase vykecávání o tom, co jsem pořídila v Actionu. Spoustu věcí, vlastně půlka v obchodu určitě je zapáskovaná stále, takže nebojte se, zase takový jako výhody to nemá, ale ty papírenské věci tam mají právě jakoby hezky dostupný. Já každopádně jsem vám ukazovala vlastně ty obrazy, které jsem přetloukla, a přemýšlím nad tím, že bych si koupila nějakou vlísovku, která je jako v barvách betonové stěrky. No tak se jdu na to teď podívat, jdu teda sestříhat vlog, ne tenhle, ale vlog vlastně z minulých dní, abyste ho měli co nejdřív na YouTube. A pro ty z vás, co se stále ptají a že se ptáte, jako teď to není prča, bude kód na Livehide, bude. Akorát potřebuju dořešit vlastně nějaký vybraný zboží, protože nějaké věci, co jsem měla vybraný, jsou nedostupné, ale bude. Takže tolik k tomu a zatím páčku. Já vám přeju krásný ráno. Dneska je sobota a můžete, mám na pár hodin doma, protože potřebovali dělat něco do práce. A mě čeká nějaký doúklid. Včera jsme jako dopozdě do noci připravovali nějaký dobroty, protože dneska přijde na návštěvu švára se švagrovou a Míši taťka. A tak jsme chtěli udělat něco dobrýho. Tak já vám ukážu, co jsme tady včera připravovali. Tak, vy jste před chviličkou viděli dvě takové masové směsi a vzhledem k tomu, že jsme si pouštěli nějaký film a já jakmile jako jde ve videu slyšet troška filmu, tak okamžitě mi blokují video za autorský práva, takže jsem se rozhodla, že tu chviličku jako jsem dala bez zvuku a teď vám to všechno dopovím. Ty dvě směsi, co obsahovaly? V té podlouhlé nádobce jste viděli klasický, běžný, standardní výpečky. Takže vzala jsem vepřovou kýtu, na kostičky, osolit, opepřit, kmín. Nakrájela jsem jednu velikánskou cibuli, dala jsem to do pekáčku, takže cibuli, masíčko, kmín, sůl. Nakrájela jsem tam asi 6 stroužků česneku, podlila, dala jsem tam pár plátků máslíčka a dala jsem to péct jako klasický standardní výpečky. V té pánvi, takový to nevzhledný, tak to byla druhá směs. To byla, prosím vás,
To byla směs játrová, kdy jsem si na velký cibuli na másle jsem si osmažila kostičky velký cibule, přidala jsem tam očištěný dvě balení, takový ty standardní běžný balení, který koupíte v každém obchoďáku kuřecích jater, tak očištěný dvě balení kuřecích jater, necháte je hezky zatáhnout, nesolíte, protože pak by samozřejmě stvrdly, a podlijete to takovýma třema lžícema nějakého kvalitního rumu. Já jsem tam dala nějaký ten Arkánerum, protože tady těch rumů jako máme víc, anebo tam můžete cmrdnout trošičku červeného vína. Určitě ne tak, aby to plavalo vůbec, je to jenom na ovonění, tenhle alkohol necháte vypařit, necháte ho vyvařit a potom už dáte sůl, dáte pepř, můžete dát klidně další jako plátky česneku, můžete tam dát tymián, rozmarín, nějaký koření, já jsem dávala divoký koření, a potom vlastně nakonec tam prdnete pořádně tři vrchovatý lžíce brusinek. A tohle je druhá směs. A tyhle dvě směsi já dohromady rozmixuju ještě za tepla a mám z toho domácí paštiku. Plnila jsem to, tak jak to vidíte tady ve skleničce. Domácí paštika, malá vrstva brusinek, a co je důležitý, pokud nezavařujete, protože tohle jsou paštiky na takový jako třeba 3 dny, dejme tomu, my budeme mít návštěvu, takže jsem říkala, že udělám paštiku, protože tu chlapi prostě vesměs všichni milujou. A abyste to zakonzervovali, tak to zalijete tenoučkou vrstvou rozpuštěného másla. Kdo samozřejmě z vás zavařuje paštiku, tak ideální můžete zavařit, vydrží vám to pak díl. Tohle je recept, který jsem si já poskládala z několika receptů a pak jsem si ho vlastně dojela podle svýho a je naprosto geniální, protože švára ho dělá taky a je taky nadšený. Takže tolik, kdo by z vás se chtěl pouštět do domácí paštiky. A samozřejmě na tu paštiku navazuje to. Máme vymyčkováno. Tamhle pracuje pan Bílý. Tady kocourkové nedopapkali snídani. No a na to navazuje samozřejmě domácí chleba. Takže jsem si přes noc dělala 2 rozkvasy, budu dělat 2 chleby, hele, to nikdy nevíte, a případně si je Míši, taťka nebo švára můžou odvést domů. Dostanou vejsluškou samozřejmě i paštiku a jdu se pouštět teda do domácího chleba. Jinak už mám konečně tu keramiku od Macíka, takže mám tenhle krásný keramický ručně dělaný hrnec na pečení chleba. Tam teda teď jeden chleba byl, to není úplně nejčistší, jo, je to veliký, pekla jsem v tom už 2x a potřebuji to ještě vychytat, protože si myslím, že jsem to pekla málo, ale dostala jsem pár rad od holek na Instači samozřejmě, jak se s tím mám jako líp poprat, takže takhle mám ten keramický hrnec. Najdete to ve facebookové skupině Keramika od Macíka, tam si po mailu, prosím vás, pán to tam vždycky připomíná, po mailu uděláte objednávku. A mně přišel asi za 3 týdny, jestli se nepletu, 3 týdny, 4 týdny možná, nevadilo mi na něj čekat. No a Míša ten se taky činil. Míša se taky, pozor, ty jeden. Míša se taky činil. Tak. A Míša dělal, prosím vás, to on vždycky, jako to jsou takový ty chlapský jako práce, dělal nakládaný sýr. Je tam klasický Ejdam, je tam blaťácký zlato, je tam několik druhů hermelínu, je tam, ano, čamíčku, důkladně si to očichal. Je tam, co to bral, nějakou, něco, jadel, nějaký 2 druhy jadelu, a je to na takovou jako rychlo, a je v tom mezi tím i cibul, jo. Já vím, že můj taťka mi říkal, že jakmile do něčeho takhle jako nakládaného dáváte cibul, tak to trošku urychluje kažení, řekněme, a takže tohle si návštěva dá taky, no a pak u nás doma samozřejmě utopenci, to dělá Míša taky vždycky. No a tady nějaký pivo a nealko. No, takže takovýhle jako dobrůdky, no. Jinak dneska je docela příjemně, je trošku namrznuto, ale příjemně. A já jdu dneska dělat rajskou. To bude něco zase.
Tak já už jsem ve fázi vaření rajský. Tady jsem si na máslíčku osmažila cibulku. Připravila jsem si, než byla osmažena, 3 bobkové listy, 6 kuliček nového koření, 6 kuliček pepře a 4 hřebíčky. Ty jsem tam zasmažila, pak jsem přidala cukr. To vidíte teď, že už je to takový, pardon, uhejbám kamerou, že je to takový karamelový. To teď zasmažuju a teď tam přijde skořice. Potom tam přijdou 2 protlaky, pak se tam dá voda, osolí se to a pak se tam dá mouka s vodou na nějaké zahuštění. Nechá se to 20 minut tak provařit a pak se to dochucuje. No já jsem na to zvědavá, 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 zvědavá. Tady na základu dělám hovězí maso. Já dělám tuhle rajskou s těma koulema, je to recept podle mojí kamarádky Kristýnky. A dneska poprvé to dělám s hovězím, tak jsem se rozhodla, že ho budu vařit takhle bokem. Protože tahle omáčka je naprosto osvědčená a nechci dělat žádnou jinou. Takže doufám, že to bude dobrý. A protože jsem jako, jsem se řekla, že se dneska vyhecuju, tak krom toho teda, že mi tady mám strašný bordel. Tady mi kynou ty 2 chleby, tady jsem mi ulomil nehet, jo. A ty krásně kynou, teda ty budou úplně boží, vidíte, nádherný. Tak jsem se ještě rozhodla, teď jsem umývala, teď nařadím test, to se vám říká, že dělám, jo. Vezmu si nějaký, jakýkoliv sidolux, naliju to do toho a pak s tím umývám plochy. Já totiž musím po sobě uklízet hned, protože jinak bych si z toho pecla. A pak budu dělat ještě domácí knedliky, jo. Takže, huhu! Jako dneska jsem opravdu neskutečná žena. Takže rajská už je skoro hotová. Ta už mi jenom probublává. Tak, tady mám chlebíček. Ten půjde do jedné ošatky. Mám připravený 2. Jsou vysypaný solamilem, tak se to má dělat. A docela mi to jako... Tak, tenhle půjde teda do té kulatý. A bude bubánek kynout. A jdeme na ten druhý. Jako dneska se mi povedly těsta jak nikdy teda. Asi to málo možná podsypala. Ale uvidíte, jak jde krásně táhnout na překládání. Ten bude do toho oválný. A takhle mám ty své 2 bobánky. Teď je nechám nějakou hodinu 40 ještě hezky kynout. A pak půjdou do trouby. No a teď jdeme na ten knedlik. Jo. Takže do 250 ml vlažného mlíka se rozdrobí 1/4 kostky kvasnic. Tam dám trošku míň, protože tohle je půlka. Tak, zbyteček si nechám. Tohle se rozmíchá. Dej se tam 2 vejce. Rozmíchat. A teď by se tam postupně mělo začít přidávat 410 gramů polohrubý mouky. Takže já si vyndám váhu. Ale bude to tak jako od boka, nemělo by se
prý jakoby to těsto lepit, no to jako vidíte. No tak já řekl, že tam to už nemám absolutně odhad. Tak, trošku odeberu. A samozřejmě se k tomu přidá sůl. Tohle těstíčko se potom dá kynout a dva nakrájené rohlíky se přidávají až do vykynutého těsta. Uválí se z toho dvě šišky a do horké osolené vody se to dává vařit na 8 minut z jedné strany a 8 minut z druhé strany. Tak Kristýnko, jestli na tohle video budeš koukat, tak já doufám, že se mi to povede. Já to jdu totiž dát do robota. Tak teď si dodat svoje zasloužené kafe, za mnou ještě furt probublává masíčko, jo. Jeden chlebík. Ježiš, ty budou nádherný, ten kine jako blázen. No, to bude bomba. A tady jsou teda ty knedliky. No. Že vám to jako... To není jako pop... Takhle. Já mám doma výhodu, možná výhodu, nevýhodu, nevím. Že můj chlap na knedlíky úplně není. Jo. A já třeba miluji dělat karlovarský, takže dělám často karlovarský, nebo když dělám knedlíky, tak dělám karlovarský a ty zase on jako nemusí. Jo. Takže nějaké řešení toho, jako jestli dělat knedlíky, fakt jako úplně jako tohle řešit nemusím, protože většinou si k tomu Míša stejně radši dá těstoviny. Jo. Dobře. Rajská už je hotová, masíčko, tady si jdu dát kafe. Do tohohle krásného Harry Potter hrnku, který jsem dostala od kamarádky Verunky. A kdybyste se ptali, proč si jako na prasáka zalejvám kafe takhle, tak je to strašně jednoduchý, protože my máme indukci asi tak 1000x rychlejší než varnou konvici. Jo? No to není rychlovarná konvice, ne to varná konvice. A na té indukci je to rychlejší a těhle mini kastrolku máme triliardu. Jo, mimochodem, dělala jsem desert, ten vám potom taky ukážu a budu ho zdobit tímhle. Vtipný bylo, že tím, že jako se snažím nejíst, nebo snažím nejím sladký už 14 dnů, tak jsem včera jenom musela jako ochutnat mascarpone, jestli je dostatečně sladký. A ten desert si sama jako dávat nebudu, no. Ale jako jsem na sebe aspoň pyšná. No jsem zvědavá, jak to bude ve finále vypadat. Jo, a mimochodem jsem chtěla vám ukázat ještě něco. Počkejte. Jistě, kdo sledujete Instagram, tak sledujete určitě Renatku, nebo znáte Renatku Randy Ordinary Life. A Randy mi porodila tohle plnotučný bezlaktózový mlíko. Takhle, já nejsem žádná hysterka, která by pokaždý, když se jí udělá po něčem špatně, hned hledala, jestli něco jestli nemám alergii na lepek, na laktózu, blablabla. Ale po těch jako žaludečních problémech a po těch bolestech, které já jsem měla. A kdy už to bylo konečně v klidu, protože těch 14 dnů fakt jakoby jsem v klidu. A jeden den jsem si ráno dala k snídaní jogurt. A myslela jsem, že se po... Takže jsem říkala, že možná mi nedělá dobře jako jogurt nebo laktóza jako taková, tak tohle mlíko je prej výborný. Mimochodem seženete ho běžně v Kauflandu, v Tesku, v Lidlu ho mají taky, je to normálně 3,5% a prej by mělo být jako výborný. No. A vzhledem k tomu, že já mám ráda do kafe hodně mlíčka, mimochodem máme nějakých 11 hodin a jsem ještě nesnídala, protože já jsem prostě úplně ve smyku dneska. Fakt jako... Dva chleby zadělat, na knedlíky, udělat rajskou. Kvásek jsem si musela trošku oživit, Evžena. No, takže teď si jdu dát tohle, počkám, až mi za hodinku dokyne ten knedlík. Kyne jenom hodinku. A pak teda ho dám do té vody. A jestli se mi nepovede, tyhle, tak mě opravdu jako... Píp! Ještě jsem vám chtěla ukázat. U tohohle papiňáku Delimano, jak je božský jako ovládání, jo. Já už ho mám teď vyplay a potřebuji už jenom vypustit páru, takže tady je takový kolečko. Když to budete montovat dohromady, budete ho nikdy pořizovat, nedivte se, že tohle kolečko je takový vrklavý, jo. A teď regulujete to vypouštění té páry, když jste opatrný, tak se vám fakt nic nestane. A až vám tenhle červený čudlík spadne dolů a nebude vidět,
tak to znamená, že všechna pára je venku a vy už jenom otočíte tímhle a zvednete to. Takže teď jdu vypouštět. No tak ale, jak říká Kristýnka, to budou slušný hovaďáci. Teď to kynulo hodinu, takhle je to po hodině. Vidíte na ty chlebiky, já už jsem z toho musela sundat tu folii. Protože už se mi to na tu folii lepilo, jak je to jako... To je nádhera, bože můj, to je nádhera. Tak jestli já dneska nic nepos... Tak... To je krásný, to mám strašnou radost, strašnou radost. Teď dám, protože... Tohle už je vykynutý fakt jako hodně, tak dám rozpéct do trouby tuhle nádobu. Budu to dělat tentokrát, jako u té rajský od Sintana. Budu to dělat bez plechu s vodou. Bylo mi doporučeno, že pokud se to peče v tomhle tom, krasavci, tak není nutný plech s vodou. Kdybyste se divili, co furt tam dělají ty vajíčka, jo, tak Míša, prosím vás, dneska bude dělat ty své výborné chlebíčky, jo, takový ty, prostě jak chodil na tajňáka na brigádu do Lahůdek. Tak bude dělat chlebíčky, protože jsme včera jako asi do 11 do noci dělali ten bramborový salát, paštiku. Já jsem dělala ještě ten desert, který vám pak jako ukážu snad, jestli ho nesežerou dřív. A Míša bude dělat teda chlebíčky na salátě. Takže půjdu rozpéct tohle. Teď si zamíchám dohromady tohle, dám vařit kastrolu s horkou vodou a pak 8 minut, teda 2 ty knedla z jedné strany a 2 knedlíky z druhé strany. A 8 minut ty 2 knedlíky z druhé strany. Tak mi držte pěsti. Tak miláčkové. Pardon, já jsem musela strašně zvlát. Já když jsem to otevřela tu pokličku, jak říkám, ty krása, já jsem si jako uvařila 2 rugbyový míče. Kristýnka říkala, že z toho vyplavou takový jako docela velký knedlíčky. A to teda zase za tom. Tak, když je to takový. No, takže teď je dělám z té druhé strany a aspoň vidíte, že takhle nádherný ty knedlíčky jsou. No. Takže mám radost, protože nám jede teď na oběd tchýně, víte? A já nejsem úplně ten z lidí, komu by byly tyhle návštěvy jako putná. Já jsem prostě strašně nervózní. I jako z jakýkoliv návštěvy, který mám nějak hostit, jo. Takže já jsem jako v tomhle jsem jako potom puntičkář a chci to mít všechno perfektní. Takže jsem ještě udělala ten knedlik, no, protože jako jsem původně k tomu chtěla dělat, nebo takhle Míša, protože ty knedliky moc nemusí, takže si to dáme jako s nějakou těstovinou. A pak říkám, a co, ty, má k tomu být knedlik, bude k tomu knedlik, byť to bude knedlik jako kráva, evidentně přes půl talíře. Ale vidíte, že z pár surovin jako uděláte úplný jako bombardáky, no. Jeden chlebíček už jsem frkla do trouby, ten se dělá už troubičce, tak, mám radost, ježiš, mám radost, mám uklizeno v rámci možností tady mikine Evža, tam jsem dávala 2 lžíce z novýho rozkvasu, no, tak, a tamhle vlastně to, co mi vzniklo z toho vaření masa, protože jsem říkala, že, jo, tam mám masíčko, takže z toho udělám zítra nějakou omajdu, a možná to spíš asi pak zamrazím, protože myslím, že zítra ještě bude rajská. Jestli nám to teda nesežere dneska navštěva, třeba si dají jaké rajskou, že? Co já vím. A tady kyne tenhle budulínek. Takže super. No. A já už čekám jenom na hosty. Tak a chlebíky jsou hotový. Nakonec jsem dala na rady a pekla jsem v zavřený míse s poklopem 25 minut na 250, pak jsem to odklopila a dalších 25 minut na 190 odklopený. A teda nevím, jestli jsem nikdy udělala hezčí chleby teda. Fakt nádherný. A i bez papíru. Když je ta keramická forma dostatečně rozehřátá, tak tam není nutný dávat papír. A ty chleby jsou fakt nádherný teda. Takže taky. No a k tomu dortíku, ze kterého toho moc nezbylo, tak to byla čistá improvizace. Udělala jsem těsto klasický na buchtu, takže jako styl bábovky, hrnek mouky,
cukr, olej, dvě vejce. V tomhle případě jsem teda šlehala bílky zvlášť, aby to bylo takový nedejchanější. Dala jsem tam hodně kaka, dala jsem tam mlíko. Prostě takový ten klasický jako bábovkový recept. Já myslím, že každá hospodyňka jako nějaký základní těsto zvládne, takže nic speciálního v tom není. To jsem nechala upít, to peče se to chvilku. Pak jsem to vytáhla, pomazala jsem to marmeládou. Na to jsem dala mascarpone rozšlehaný s cukrem. A nahoru jsem dala takovou tu ganáš, jak znáte z toho mýho low-carbového desertu. Takže jsem pouze rozpustila kokosový mlíko a do něj jsem nalámala v tomhle případě 3 tabulky čokolády. A než jsem to nalila na ten dortík, tak jsem tam dala, jak vidíte, kanadský borůvky. Strašně jednoduchý a bylo to strašně dobrý. Já jsem teda ochutnávala jenom tu horní část, která nebyla sladká a myslím si, že si všichni pochutnali. Takže taková improvizace, ale fakt to stálo za to. A hezky vám to přes noc právě zatuhne. Takže pokud máte rádi něco hodně čokoládového, tak opravdu jako rozpuštěný kokosový mlíko s nalámanou tabulkou vysokoprocentní hořký čokolády udělá teda jako velkou parádu. Krásné pondělní ráno. Já jdu na náběry krve. Že procházím touhle krásnou kladenskou nemocnicí až tamhle do té nové budovy. Tam jdu. Tak uvidíme. Tady je ta nová kambudova a tamhle můžete vidět kladenský odběrový místo na covid. Nevím, jestli je to něco úplně zajímavého, ale tady vlastně na tom parkovišti je odběrový místo. A už tam čekají. Ahoj. Točím vlog a teď byla strašně dlouhá pauza mezi jednotlivýma dnama, kdy se mi vůbec jako nedošlo, že vlastně nenatáčím. Ale přišel mi dneska balíček z Elnina v rámci spolupráce. A v rámci fakt jako zajímavý věci. My jsme se o tom bavili se Soničkou, která nás má na starosti. Hele, to je už určitě rok. Hele, ty sádlíčko naše. Můžu já mít normální záběr? Můžu já mít normální záběr? Nemůžu. Sádlíčko, tady je borůvka. Dubičku, borůvka. Koukej, tady máš. Tady máš. No, nemáš. Budeme barvit obočí. My jsme se o tom bavili opravdu asi rok zpátky. Ano, je tam. A já tady mám Reflectosil. Asi vůbec jako nejznámější barvu na obočí vůbec. Mám tady odstín 3 a odstín 3.1. Odstín 3 by měl být takový jako tmavší hnědá. Odstín 3.1 by měl být světlejší hnědá. Já když jsem to jenom zkoušela prostě jako kouknout do té tubičky, jak mi málem jako dziglo, když jsem viděla, jak je to jako strašně teplý, jak to má strašně teplý potom. Ale vzhledem k tomu, že jsem viděla video Barbory Ash, kdy už s tím pracovala, tak vím, že by mi trojka měla sednout. Ta 3.1, tu bych právě chtěla zkusit se ségrou, tak uvidíme. Dále jsem k tomu teda vzala tenhle antioxidant 3%, který se s tím míchá, abyste to mohli jako aplikovat. No a potom vůbec jako takhle aplikační věcičky. Jsou tam 2 mističky, jsou tam 2 štětečky, ty bych ve finále úplně nepotřebovala, ty mističky se mi k tomu jako líbily. Doba blázen. No a na co se těším teda jako strašně, strašně moc, je Reflectosil Lash and Brow Booster. Takže sérum na řasy a obočí, co se týče růstu. Takže budu testovat. Já se z něj pitnu. Ty jsi takhle krásný, dobíčku. Ty jsi takhle krásný tady. Ano. No to jsi. To jsi, dobíčku. Ty jsi takhle krásný. Oni tě mají rádi. I čamlíčka. Že jsi takový fešák. No. Jsi fešák, kde jsi to zase byl? Že jsi takový zacintanej. Taky mluvíte na zvířata jako debilové. Já bych jenom jako chtěla vidět,
Ty vrňánku ješ? Ne, nebaví ho to, seru ho. Takže... Séru na řase budu testovat. To takhle. Oni tyhle séra na řase nejsou vůbec laciný. Je zvláštní, jak je ten kartáček, ale je trošku větší vzhledem k tomu, že to je jako prvoplánově sérum na obočí. A jsem na to teda jako fakt strašně zvědavá, no. Zvědavá hlavně na sebe, protože jsem strašný lempl. Jako já si myslím, že málo která ženská vydrží něco dělat takhle jako pravidelně, jo. Tak jako uvidím. No a co bych vám ještě tak jako pověděla? Já mám vlastně pár dnů po odběrech krve. Moje krevní výsledky dopadly tak, že potřebujeme pohlídat cukr, že paradoxně, že už 3 týdny vlastně takhle, nevynechávám cukr. Já prostě nejím sladký. Nejím sladký, nepiju sladký. A jinak ostatní sacharidy normálně jako přijímám, ale prostě neprasím. Tak mám vyšší cukr, ale paní doktorka říkala, že to může být právě způsobený tím, že mi teď jakoby to v tom těle trošku lítá, vzhledem k tomu, že teď to tělo jakoby ten cukr jako ve větší míře takový ten klasický bílý cukr nemá. No a potom, že moje tělo prej silně prahne po železu, takže nějaký jako potraviny, nějaký potřebu baštit. Ale s tím já jsem měla problém vždycky. No a poslední věcí je, že mám naprosto tristní nedostatek Dčka. Mamka mi volá a říká, hele, víš, co je strašně zvláštní, prej ty naše Ugando, že jako jediná z rodiny, nebo jako z rodiny mám naprosto nejmenší obsah jako Dčka v těle. Když si vezmete, že standardní nějaký jako prej množství Dčka v těle je 80 až 90 něčeho a já prej mám 30. Takže tak, no. Takže jsem si dneska pořídila nějaký prášky, které mě prosím vás v doplatku stály 519 korun a je tam 12 tabletek, tak jsem na to zvědavá, no. Každopádně za 14 dnů jdu na další odběry, aby se vědělo, jestli je to lepší, jak se srovnal ten cukr, protože za 14 dnů budu vlastně bez sladkého nějakých, já nevím, 5 týdnů. Mimochodem jsem se dneska ráno vážila a mám nějakých 5 kilo dole. S tím, že je to samozřejmě začátku teď rychlý, já znám své tělo. A vzhledem k tomu, že jsem jako solidně ošpíčkovaná, když bych to tak měla říct, tak opravdu jako 5 kilo zatím na mě opravdu není vidět, jo. Ale taky další věc, kterou jsem vám chtěla říct, je velký poděkování za to, jak jste reagovali na první video, co se týče natáčení s mým novým foťákem. Vychytávám. Já mám totiž problém, že do toho pokoje mi úplně nesvítí tolik světla, kolik bych chtěla. Plus to, abych byla v nějaký normální vzdálenosti od čočky jakoby fotoaparátu. Tak tím pádem je samozřejmě ode mě trošku dál i ten mikrofon. Což znamená, že ho nemůžu mít jakoby úplně blízko sebe, aby to bylo ještě lepší ten zvuk. A pořád prostě je v tom pokoji ozvěna, jo. Myslíš, že se do té krabice vejdeš? No to teda nevejdeš, kdybys to chtěl vidět. A... No jen si vyčistí se to, víš, jo. No a to pozadí za mnou je tmavý, jo. Já prostě, byť vlastně to první video, kde jsem mluvila o nákupech a novinkách za 3 měsíce, tak tam to jelo čistě s ring lightem a teď jsem ještě natočila video, co se týče drogérie zde a tam už jsem měla nasvícený i softbox jakoby na tu zadní stěnu za sebou, aby to bylo trošku jako světlejší, tak doufám, že to bude, že budu vychytávat a bude to lepší a lepší. Teď jsem si nějak pohrála i s nastavením foťáku, tak jako uvidíme, no. Tak jo, já jdu vařit, já vařím jenom boloňskou, Míša na to měl chuť, Míša miluje strašně špagety, boloňskou omáčku a tak dále. A koupila jsem k tomu, a schválně ochutnám, já vám to ukážu. Když jsem nakupovala na košíku, tak tam měli v akci tyhle Bonduelle penne těstovinky, čočkový. Teda jako sorry, ale já jí teď ochutnala tu těstovinu. Já totiž nejsem milovníkem těstoviny, já těstoviny úplně nemusím a tohle mě osobně chutná asi tak jako tisíckrát. Tisíckrát víc než klasický těstoviny. Ty brdio, já jsem z toho úplně nadšená. Nevím, jak z toho úplně nadšený Míša. Standardně bych dělala k boloňský špagety, jo. Ale
Evidentně jsme dlouho nebyli v Lidlu, protože nemáme zásobu špaget. Takže jsem udělala tyhle, vařej se 7 minut a panebože, je to strašně, ale strašně dobrý. Co se týče večeře, tak budu chtít si dělat právě mi kamarádka, která má nedostatek, teď nevím, jestli železa nebo Dčka, na co to je, jestli je to na železo nebo na Dčko, na železo myslím, tak mi doporučila udělat si něco s cizrnou, takže jsem si v Kauflandu koupila, byť za strašný ranec, jo, stál to asi 60 korun. Tyhle aktiv kváskový, dýňový se semínky se sýrem, tyhle knekebroty, že když už tak už. A udělám si k tomu nějakou cizrnovou pomazánku. Takže uvidím, co jakoby spáchám. No a kdybyste se ptali, co se týče toho jako hubnutí, jo, tak úplně jako žádný zázraky. Já prostě ráno si dám něco malinkýho jako k snídani, protože já nejsem zvyklá moc snídat. Odpoledne jim standardní běžný jídla. Akorát prostě večer si buď dám nějaký knekebroty s nějakou domácí pomazánkou nebo třeba velký ranec salátu. A to je všechno, no. A hodně piju, začala jsem pít, jako díky bohu. Ťukám, začala jsem pít, no. Tak teď jdu zbytek dovařit. Máme sobotu a já vyrážím do práce, protože potřebujeme dodělat poslední inventuru. Takže zábavička. Kdybyste se někdo chtěl zeptat na brýle, tak brýle jsou z AliExpressu a jsou úplně boží. Tak mám pak natočím něco s holkama. No a taky tady mám něco, na co jste se moc těšili, takže opět platí kód slevový 20% na Lifehide, na cokoliv, i na to ve slevě, je to Šmajda Lifehide, malý písmena, na oficiálním webu www.lifehide-online.cz, že na žádném jiném webu vám to nepůjde, musíte to dát malejma písmenama dohromady, bez háčku, bez čárek. No, já tady mám v té své chodbičce ty dva bobánky. A co jsem vám ještě chtěla ukázat, s čím mám strašnou radost. Jak se daří tý mý pile. Já jsem si teda musela přečíst, jak se o ní starat. Tady je jeden teda lístek takový jako asi trošku poškozený, ale to už bylo, když jsem to kupovala. Nový lístky rostou a podívejte se. Já jsem teda slyšela tímto zdravím Járu od Míly, že pile se nedá množit jako tím, že vám odpadne list a zakoření se vám a že to přesadíte. Že pile se množí teda jenom těmahle s těma výrůstkama, který vám vždycky v té pile se dělají. Kdy vy to opravdu vyříznete, dáte do nového květináče a vlastně takhle množíte pilou a dá se množit úplně skvěle. A pila je braná jako sukulent, takže se zalejvá pouze v případě, kdy vidíte, že ta hlína už je opravdu suchá. Takže já ji zalejvám zhruba jednou za 10 dnů, vždycky si sáhnu, jestli je to, pěkně to namočím, nechám vykapat, aby nikdy nebyla potom dole v květináči nějaká voda. A fakt, ty lístky jsou nádherný, hezky roste, no mám z ní radost. Mně přijde prostě nádherná. Opravdu mi pila přidala jako jedna z nejhezčích jako květin, rostlin. No, byť bych si ráda strašně pořídila ještě nějaký, tak vzhledem k tomu, že od pondělí pojedu, tak maximálně do Řiti. Tak si budu množit tohle z toho. No, už se těším strašně, jak na jaře začnu přesazovat kytky, protože mám spoustu jako fakt v hnusný hlíně. A tohle je fakt nádhera. Prostě mě, nevím, mě osobně se ta kytka prostě strašně jako líbí. No, tady mám u ní vlastně takhle, tady mám nějaký vždycky parfém, takový ty odchodový parfém, jako když to odcházím do práce, že jako se tady jako něčím přestříknu. No, je krásná. Já jsem vám tady chtěla ještě ukázat dva balíčky PR, které mi přišly a shrnu to velmi rychle, protože to uvidíte v nějakých nákupech. Nově máme na Wonderful značku Fercheval. Je to francouzská značka, je to vlastně ta továrna Fercheval je jedinou a nejstarší továrnou na mídla v Marseille. Dokonce ta továrna byla vyhlášena jako národní památkou. A já vám něco k tomu povím. Ten Fercheval za prvý je to má dokonalý název, mně se to strašně líbí. A je to samozřejmě jako přírodní. A já tady mám tyhle ty mýdla na ruce. Já mám jedno mýdlo už v koupelně a přiznám se, že jsem z toho byla jako děsně překvapená. Proč? Protože to mýdlo je strašně jemňonký. Ono je takový jako
úplně jinak klouzavý než standardní mejdla, co na ruce používáme. Neskutečně pění. Jedno pumpnutí a pění to jako ďábel. Tohle je fíkový, já mám v koupelně bílý čaj s juzu, což je za mě nejlepší parfémace, fakt nádherná a jako co si budem povídat, hezky to vypadá. A nestojí to jako moc peněz, mě tohle jako překvapilo. Co se týče toho feršovalu, tak tady mám ještě tohle ekologický šetrný mýdlo, může se používat jako sprchovej gel. I tohle se vlastně může používat jako sprchovej gel, má to velmi multifunkční jako využití. Já jsem se tímhle včera odličovala, umyla obličej, jo? Je to přírodní, v tom není žádná jako chemie. Minimálně 97% složek je právě přírodního původu, takže v tom opravdu nehledejte nic, co v tom není. To složení je strašně jednoduché. Tohle teda navíc ještě s olivovým olejem, takže by to mělo krásně jako hydratovat pokožku. Tohle jsem ještě neskoušela. A pak tady mám nějaký tuhý mýdla. Mně se teda strašně líbí ty pastelové obaly. Já tady mám tuhý mýdla 3. Mám tady tenhle citrus, tady mám svůj vlas. A mám tady tenhle citrus s cedrem, mám tady mandle s medíkem. A potom tady je jasmín s ambrou. Já jsem na to strašně zvědavá, protože já jako úplně tuhý mýdla nepoužívám. Ale jsem zvědavá, jaký budou. Moc se těším. A mimochodem to mají i v dárkovém balení, takže můžete koupit někomu, kdo tuhý mýdla používá, klidně dárkový balení, protože vím, že mnoho lidí se k tuhým mýdlům zase vrací. To složení je opět jako strašně zajímavý, je v tom bambucký máslo, hezky to vyživuje pokožku, nevysušuje. Takže super. Ale co jsem vám chtěla ukázat a co si myslím, že bude na Wonderful jako obrovským hitem, jsou tyhle mýdlové vločky. Tyhle mýdlové vločky, vidíte, jsou jako bez marseillského mýdla a vy si z těchto mýdlových vloček vyrábíte domácí gel na prádlo. Nějakých 40 gramů mýdlových vloček dáte do 1 litru horké vody, hezky protřepete, necháte to odpočinout a potom to lijete do pračky. Mělo by se lít na nějakých 5 kg prádla kolem 70 ml toho domácího vyráběného gelu. Takže ve finále tohle nestojí moc. Jukněte vám tam samozřejmě dolů pro kliky. Mají to i tohle v plastovém balení, to by někomu třeba nemuselo úplně vyhovovat. Máme to i v jutovém balení, což by právě bylo pro někoho atraktivní. Já vím, že spousta lidí si ty domácí gely vyrábí. Takže podívejte se na to, on vám pak opravdu vyjde ta dávka na jednu pračku za úplně směšný peníz. Já se přiznám, vy víte, že miluju, co se týče pracích věcí, normálně konvenční věci. Jsem vcelku závislá na nějakých vůních, ale vzhledem k tomu, že spousta mých sledujících jede hodně jako eko vlnu a vím, že je fajn ukázat vám něco z té i z té kategorie, tak já ten gel si udělám. Já to zkusím, dám tomu šanci a budu ráda, když vy z vás, který máte rádi tyhle šetrnější věci a který jako perete třeba právě s tuhýma mýdlama nebo vyrábíte si domácí gel, když mi napíšete, jestli jste to třeba zkusili a jak vám to vyhovuje. Budu moc ráda za zpětnou vazbu. Tolik k tomu, co jsem vám chtěla ukázat. Já vám možná ukážu ještě to s tím juzu. Tady mám to mýdlíčko od Feršovala, bílý čaj s juzu. Každopádně tyhle věci od Feršovalu teď nejsou žádný akci, ale vy můžete použít ten můj celoroční kód na 10% šmajda Wonderful a můžete zkusit. No, mně se to teda jako líbí moc, mě to překvapilo teda. Já totiž jako co se týče některých těchto věcí do domácnosti z těch přírodních, tak já říkám, já jsem prostě jako hodně v tomhle, prostě na starou dobrou jako konvenci a na všechny tyhle věci trošku chemičtější, ale ten Feršoval je úplně boží. Já jsem se na to strašně těšila, protože já jsem o Feršovalu věděla už nějakou dobu a už jsem se těšila, až to naskladníme, protože jsem si říkala, že tohle bude bomba a je to mimochodem strašně pěkný. Je to strašně pěkný. Já jsem tady teď ve svém natáčecím pokoji a chtěla jsem vám něco ukázat. Tohle sérum od L'Oréalu. Já jsem ho dostala v rámci spolupráce s Rossmannem, tak jsem dostala balíček právě od L'Oréalu. Je tam 1,5% kyseliny hyaluronový a on je teď strašně chválený. Já jsem se ho dala jeden večer na sebe
A tady dole na bradě, v takovém tom jako nejkritičtějším místě, mi vyskákaly jako strašné pupínky. Nevím, jestli to bylo tímhle a už se strašně bojím to jako znova zkusit. Moje kamarádka Týna zrovna 2-3 dny zpátky dávala právě na Instagram do stories úplně stejnou zkušenost, že se jí zhoršila pleť po 4 dnech používání. A zase naopak Simonka ze Simka Style zase je s ním absolutně spokojená, takže já ho Simonce mile ráda přenechám. Takže by mě zajímala nějaká vaše zkušenost právě s ním. Ty moje holky tady, to je krásný, co? No, tak já se s mámou pro tenhle vlog rozloučím. Jdu teď nafotit nějakou Instagramovou soutěž, takže určitě, až budu tenhle vlog vydávat, tak se jukněte na Instagram, jestli třeba tam už ta soutěž nebude. A zkuste se soutěžit, mělo by se soutěžit o parfém. Tak jako z mých zásob, ne v rámci žádné spolupráce. Tak jo, mějte se krásně, děkuju vám za to opět, že tady se mnou jste a opatrujte se, ať tohle všechno přežijeme všichni ve zdraví a i v tom psychicky. Tak jo, papa.